Jo. Ok. On se schoval? Tak já ho chytat nebudu, víš co, asi počkám. Počkej, jo, jsou spolu ty, tak co to... Jeden je mrtvý a ten druhý je totální nůbka, takže jakoby co teď? Hej, pak Mám ho spíš tak tenka zabít, flexit nebo? nahoru, budem tady flexit. Já se Jsem nemám jak poslední. dostat, on mě zabije, ale. Jak jako? Tak já mu zabiju kámoše aspoň, ne? Tak jo, ale musím tady flexit co nejdýl. No, Tak- já nevím, tak nemůžu pojď nahoru. nahoru. A proč ne? Co ti brání? Tak mám to nějak Jo? pořešit? Nebo já... Tak já to, tak, Ty jsi docela tak já to kousek ode zkusím, mě, ok? ne? Nebo ne? Nebo jsi úplně dole? No nevím, uvidíme. Hej, Já jsem nevíš úplně co? dole, ne, chill. Oh shit. Dobrý. Hej, víš co, tak já ti můžu dolů hodit Ne, ty v pohodě, boty. já už jdu. Tak sorry, už tady nebudu koktat. Sorry. Prostě když chcípnu, tak to musíš vyhrát, ok? Však jo. Ale vypadáš zdravě. Ve formě. Kde seš? Ty jsi kokot vysoký. No já nehraju basketbal, já tady jdu na tu zónu a se tady tím živím postavení už. V pohodě, srazíme se tam. Hej, to je dobrý. On mě ani nesestřeluje dolů, to je fakt dement. Jak chceš ještě vysoko, podívej se na mě. Jsi přede mnou. Jo. Oh shit, ty jsi vysoko docela. To nevím, jestli bylo nutné. A kde jsi ty? Tak já jsem nejvíc vysoko, tak se dělá přesně ta skybase. Jsem kousek po... No, máš pravdu. Já Jak to ti je- přiznám. Hele, já tě ani Vidíš mě? nevidím. Viděl jsem ty demente. Protože Jsem za já... tebou, podívej se na minimapě. Hele, jo, aha, ty si já jsem nevypochopil, že ty si děláš svoju. Přijď za mnou. Nebo ty za mnou, když tam víš vysoké. No ale já nemám moc materiálu, ale tak stůj, už nestav. Sorry. Dej mi prosím něco na sebe. Tak jako... Nějaký batoh, nebo něco, co mi zachrání. Jo, tak já... Tak co chceš? Chceš boty nebo bato? Boty. Boty do roboty. Počkej, já jenom něco hodím mimo kábrovi dolů. Já myslím, že chceš. Jo, tak ty mi pomůžeš trošku. No. Tak. Hele, abys to nedal mě, já to potřebuji zrovna. No nic. Oh. Cashfon už tady je. Ale já mám málo materiálu, protože jsem hodně se sem stavil nahoru. Ale jako nevím, mě to nevadí, tobě? Kolik máš? 80, 70, 60, Oh, já mám ještě 4 pecky, tak jak jim žádaný. 4. No normálně stav, já ti věřím, víš co, stav, já už nemám. No to vystačí úplně perfektně. Řádek tudy. Tak tudy. A jsme tady. Myslím. Co ten náš kámoš? Hele, já ho vidím. Ne, tak nic nedělej, budem tady flexit. Budeme moc nervózně, tak se říká. Ale oni za chvilku to zónu dají někam úplně tak daleko, že my na to budeme Já krátký vím, no. materiálově. Tak když tak stojím Oh dolů shit, a... já nemám. Tak mi ho hoď, víš co, já budu stavět. Oh shit, ne, stav. Tak asi On už je to docela drahý. Doleva, hezky. 200. 190. To ještě bychom mohli dát tuhle další zónu. Nebo Hodně. možná ne. Aha. Hej! Já skáču dolů, já už to tady nemám. Tak nic, tak já taky vole. Tak se nás kouká, tady jsme ve vzduchu. Myslíš, že ho zóna zbláznila, nebo nechci udělat tu radost? Podle mě... Zóna ne. Kolik je? Ještě dáme jednu, víš co? Hej. Hej, podle mě takhle ta flow, kterou dává Pingin a Žápek, podle mě se z toho Gorku se zblázní za chvilku. Jakože to je fakt hodný člověk, ale takový intenzivní. Počkej. Ještě od začátku, bro. No, že jak Pingin s Žápkem bydlí s Gorkuzem. No. Takže se z toho musí za chvilku zbláznit, ti dva. Z Gorkuze. No. Hej, Jakože je to jako... fakt hodný člověk, jakože tam je jediný, kdo tam uklízí, to zatím vypadá, dělá jídlo a tak, jakože fakt to, ale jako je takový intenzivní, jakože... Já přesně vím, co myslíš, prostě není pasivní, nesedí tam u sebe někde a nedělá nic prostě. Chodí tam za ním Jdeme. a říká jim věci.
Víš, co říkal Pingvin? Že No. prý jednou vstal, šel na snídani a když se vrátil do pokoje, tak Gorkus mu stlal postel. Tak tady se zbláznil hnedka už, že to... To je docela insane jako vy. To si mohl Gorkus nechat pro sebe. Tak to... Jak už mu vás zopakujem. Tady ten úplně, a ty úplně neustlaný. Tak to je banger. Takže asi tak to tam bude vypadat. A podle mě jim to půjde, víš co, něco taky kuňaňa prostě. Kulavo. Jo. Ale já mám Skybase epidemii, udělal tady i v lobby mám. Každopádně, jako... Gorkus je takovej svůj v tom. Tak ale aspoň chce má rád pořádek, tak tady to lomeno tamto. Facts. Hej, víš co? Jak tam jsou ty batohy? Tak udělat třeba zónu, když tam už jenom třeba 50 lidí nebo třeba 20, tak je to furt metoda mi přijde, víš? Jako na vyhrání. Jako Skybase. No, For show. protože máš už zadarmo hodně materiálu, který ti prostě dali hodně lidí a tak. To jo, ale jakoby funguje to jenom v tady těch lobíčkách, jako když si tam měl dobrý hráč, tak to fungovat nebude, protože si toho za sekundu všimnou a pošlou tě k zemi. To je pravda, no. Co ten Dominik? No ten už nikdy nepřijde, Nedá comeback? znáš to. On se mnou dal se mnou pár her a pak první říkal, no hele, dneska jsem byl na výslechu, říkali mi, že za 14 dní jdu k soudu a že jestli chci, aby mě měli rádi, tak mám přinést sebou 5000 a jestli mi to je jedno, tak nemám nic nosit. Jako dárek a... No, A co udělal? nevím no. No, maloval na nějakou elektrickou budku sekr. Kdy? Před 2 měsícema. To jiný, že dostal kód Lekin. Tak to je dobrý, že to No, nevzdává to. Prý policie v civilu, že mu řekla sekr, dejte sekr vole, seberte ho. Fakt. Jo. Ty vogo. To mi ani neříkal. Ne, ale prej, že v tu chvíli dělal tag, jako tag gay. Oh shit, to dělá týpek. No a prej, že on mi říkal, kamo, kdybych dělal sekr, tak jsem v piči bro, vole, by našli všechny sekry, vole, a byl bych dead, vole. Oh, zajno. Ne, to je taková věc, která není moje Která se follow. mega vyplatí. Protože tě buď půjdeš na soudy a musíš sebou přinést 5000 a řešit to s policií hodně, anebo prostě můžeš, ale jakoby potom budeš mít nějaký věci na zdi, kde si napsal to ty, takže jakoby fire. Ty děláš jako kdyby s Hinkami nebyl v jedné super skupině. Hele, mně ale bylo 17 prostě, víš co? Myslím, že ani nebylo. Tak 18? Jo, to jo. Ale i 16, takže ono se to vynule a zaokrouhlí se to na 17, víš co? Ok, to dává smysl. Tak, konečně někdo OK! Sorry, to je jenom dělá letošní DJ. leta 2018. rozhodl. OK. Mají za už na Masaryka 4 na vlak, asi upřímně. Tak já jdu s tebou, já stejně mám radši jezdění vlakem. Skoč ty hovno, sorry. Se trošku naštval, víš co, znáš to nervíky. Ne, já tady radši potrolujem nějaký Jirkovy drony. Kdo tady mluví, že ho slyším přes 2 dveře, vole, to už mě nebaví. Koho to baví? Mě pak napadlo, že když tyhle ty věci říkám a docela hodně lidí lomeno většina je tomu viděla poprvé, tak když tam furt říkám nazdar bando, tak to baví, tak nevím, co se o tom pak budou myslet, čili. Já ani nevím moc, jakože, ale jo, byl tam nějaký gáče, no. Jo, já jsem tam, to si ještě pamatuju, když jsem ještě popal ten dort, no jo. Počkej, ty fakt nevíš nic o toho. O těch sekund? No sleduju, počkej, já jsem, no jakoby od té doby, co jsem to spapal, tak už moc ne. Ty vole, tak Protože- to je brazy. Víš, co jsem říkal? Ty jsi spal u toho, tam u nich? Ty to fakt nevíš, jo, spal jsem tam. Ty No jsi tak spal, já nevím. ne, vlastně tohle dává smysl, že nevíš trošku, protože to bylo vidět. Už jsem měl dost? Jo. Mi říkal, že jsem tam prej dělal brikule.
No ty jsi přišel a všechno si schodil. Ty jsi To přišel, měl někdo natáčet, ty vole. ale víš, co je taky jedna z těch věcí? No. Že to se to stalo, potom to vypadalo, že jsi úplně živej a já jsem ti v tomhletom živém stavu říkal, ale to nebyl živý stav, protože to říkám už po třetí a znova, takže to chápeš. Hele, to jsou tvoje kámoši? Moje nejsou totiž. OK. Get played, boy. Ach, čo, do lamba? Jdem někoho jumpnout. Nic z toho nedělej, víš co? Počkej. Ne. Jo, tak jo. Jo, já jmenuji Skutánek. Tak to se těším. No, se těším, no, to jo. Já se něco slíknu, no. OK. Nebo to fire ten, když už jsme u toho. OK. Pressing. A jsme tady. Ještě tady dám trochu menší tu. Kabát. A jsme tady, dobrý den, dobrý den, dobrý. No, Sorry. pohodička. Hele, vidíš to? Stavení. Kdo to To tady podkope? vidíme, víš co? Tak kde má kámoše, to je takový broke boy. Jako mi to problém neděláš. Hele, reboot, jdeme tam. Kde je taxik? Nastupuju. Ej, ještě stranu? někoho pořešíme. Počkej, tam přesně kam, na kterou jedeš. Ale Ty už tak ani první není vidět. pořešíme tam ty dva. Já řídím, ty vole, to je prasárna. Hele, oni jezdí taky, můj bože, to jsou hovátka. Tady to musíme vzít do mý kompilace mimochodem. Ne, počkej, ale nestřel do něj. Můžu řídit? Sorry. Ano, pane. Pojď. Kurva. Ale já jsem si... Hele, tam je to auto vlastně. Ej, Bugatti in the building. To sám je to udělal zle. Ale mám to auto, tak dobrý. Koryřku, jo, sorry, jak to nechal. Bude ještě trochu. Ne, chill, já to nepotřebuju. Já jsem malý mimino, víš co? Co se dokážu postavit. Ale dal jsem mu. Teďka no. Ten druhý úplně má málo. Když ho najdeš, tak je po něm. Hej, to není pravda, ale. No počkej, oni už jsou tady 4, víš? Aha, no. Tak když že tady máme Bugatti mimochodem. Jak chceš takový ty skákací ty? Kurva, ale to je jiný, to je ze strany, to je jiný. Ty super. Já bych je tam rozmrdal, kdyby mi nešel do toho. Ty chcánko. Je docela vtipný, když tam někdo přišel a někdo se zeptal, jak dlouho tady bydlíte? A někdo podle to řekl, jak dlouho tady už nevětráte? Kamu, já jsem musel všechno, jsem měl na sobě dát rovnou do pračky, protože to tak smrdělo, no. Na férovku. Já když jsem se sprchoval, tak jsem říkal, Já jdu do lobby.
Počkej, jsi tam sprchoval? Ne. Nebo doma? Tady na bráku potom. Wow. Vypadá zvláštní. Já jdu do Battle Passu se podívat, jenom jestli nemůžu mít nějaký nový lové peníze, Dominik. nebo něco na sebe aspoň, víš co. Dominik Pasapík sedí v Brně. Počítá lové peníze. Počíte. Zase 60, to je drahý. Sorry, jsem se trochu nasral. Nebo? Jo. Jo, asi jo. Hm. Já už nechci tenhle skin, já už ho nechci. Dám si toho s tou aurou, ten je dobrý, ne? Jo, is the aura man. Is the aura man. Ještě Jsi jsem dostal tryharda. gifta na tu. Na nálepku, no. Jedním štěstí. Supreme. Supreme. Konečně mám tu svoji supremálku, po které jsem tak dlouho bažil. Jo, že nás bážení. Tak jak já dám poslední ještě mě už bolí záda, víš co? Pojde za Gorkuzen? Ne, jdu si lehnout do postele a spát. Teďka bude u Gorkuzen Diddy Party. Kdy? Jenom, ne, že to je jenom jako, že aby jsem věděl, kdy tam nechodit. Jo, ve 22:30 tam nechoď. Jo, ok. A víš... Oh. Vidíš tu ganu, co mám v ruce? Vypadám nebezpečně s ní? Boj? Já jako... Bál bych se jenom kvůli týkaně upřímně. Hele jo, nová game ve FIFA. Já jsem si koupil novou FIFU a oni tam teďko do FIFA 25, aby to bylo jakože LGBT, tak tam přidali i holky prostě, že když tam prostě můžeš dostávat teď už i holky, co hrajou fotbal, z holčičího fotbalu. Ty hrajou fotbal vůbec? Jo, ale prostě má to... Ne, sorry. No a prostě to, ne pohoda, a to prostě jakoby, já mám pravidlo, že já jsem nejdřív protestoval úplně, že jsem říkal, že nebudu používat prostě ani jednu, že všechny budu rovnou prodávat za 0 korun, prostě házet do koše, ale trošku se přizpůsobím a budu používat jenom ty, co vypadají dobře. Za myšlenku. Jenom taková nová meta, ne? Však jo. Proč natáčej? Hele, jenom ty, co vypadají jak bankovky, budu to. Ty, co vypadají jak mince, tak na ty seru. Třeba bože Znáš Němci, legendu, jo. Znáš legendu o mincích a bankovkách? No já vím, že to někdo říkal, ne, ani to není to tak dávno. No Dan Rahman dokonce. Jo, to dá smysl. Dan Rahman prej, že Dominik Václavík, že spolu jeli v autě a Dan Rahman jel a říkal třeba na nějakou typu ty pičočům, no tak to je totální bankovka. A on říkal, fuj, mince, fuj. Kurva, kde jsou tady lidi? Tak jdem, já nevím, kam padají lidi, víš co? Tak jdem sem, tam podle mě padají. Ale oni už tady ve Fortniteu, podle mě oni tady prostě jenom, tam přijde 50 lidí jenom a zbylých 50 tam se objeví potom jako roboti prostě. Já fakt nevím už, ty vole. Jako je to možný. Oh shit, já tam asi nedoletím. No, nevadí. Už mi Dominik poslal nějakýho týpka video, kde jezdí na skateu a ten má kuder na ty vlasy a Dominik napsal, jsi zabil? No. To je dobrý docela. Takže Dominik Václavík jakoby vypnul Fortnite, aby se šel koukat na Instagram Reels. No možná jsem teďka trochu snitchnul. Ne, ale to je chill, on říkal, že se jde koukat na Love Island, víš co? Vy jste měl Love Island Watch Party, nebo to ještě přijde?
Neviděl jsem to. Už ti mezi tím přestal Jediný být jeden rok? Sorry, to bylo sprostý. Jediný štěstí, ne, pohoda, víš co, jediný štěstí, že to není na, je, že to je na Vojo TV, jinak už bych se možná koukal doma. Ne, přísám, že to bylo vtip, přísám. To je na VTV? Jo, Vojo TV, no. Nebo já nevím, jak se to jmenuje, Vojo, já nevím, Vojo. Oh, aha. Ty jsi debil. A vzal mi můj Se tím batoh. podívej, jak se hraje Fortnite v dnešní době, jo. Jo, to je pravda. Počkej, mi přeskočil. Tady to označili někde, abys šel někam úplně na Ohio. You respect the hustle, homie. Ej, viděl jsi moji novou značku? Ne. Počkej, já to najdu. Přes net. Je tady nějaký chat? Ve Fortniteu? Ne. No. Nebo jako je tady, ale jenom písmenkovej. No tak to potřebuju. Ty pičo, ale počkej. On je v lobby, ale tady ho nemůžu najít, je asi jenom v lobby. Ty vogo. Jenom v lobby. Používáš Tele? Tele? No. Telegram? No. Mám ho stažený minimálně. Ale teď mám Instagramy, tak můžeš na IG něco. No právě, že jde o to, že ten tady nemám ještě přihlášený na počítači. Boy, jaký tady máš jméno, jestli to víš? Jigosvek 1, 2, 3, nebo já to nechápu. Ne, jakože na tom. Na teli. Ateliéru. Diego Albert Homer. Furt. In Pick 2024. Jsem druhý Didi. Zabiju ho nebo bude dělat problémy? Jsou noobky, bro, jak tě mohli zabít tyhle. Protože ještě předtím jsem taky jako někomu ukazoval se. Okay. Počkej, kde máš? Ty jsi... Ty kokote, teď já tě nikdy nezachráním, kam si to šel, vole, to v životě nestíhám. Ty tam jsi to označil, ty blázne. Ne. Oh shit, myslíš, že Máš tam ten jsem batoh. Lítací. Po té fontáně. Kurvo. Boy. Tady je batoh? Jo. Ne, já přísám, protože jsem to určitě označoval tady, ale je možné, že jsem pak i se pojebal. A označil jsem to i víc. Hele, je to všechno na kameře. To stihneš. Ten bagel vybije se. Jo, za 1 minutu stačí najít nějaký auto, který je zadarmo za dobrou cenu, nebo což. Už je nabitej? Ježiš, to je doba zasraná. Kobláze. To stíhám baglem, ne? Nebo co je? Tady nemají auta, tady jsme v tom, ve Skandinávii. To mega stíhám. Pohoda, chill a i tabáček. Pohoda, chill a God is good. God is good. Každopádně. Čekat. Co je ty... Dobrý. Co pak to je teda za video? Hele, karta. Kartička. Kde je to fialové? Na záchodovém. Sorry. Počkej, ty už máš tu kartu? Jo. Kde ale to spíš? Hele, to auto je hned tady, no to je bomba, ne? Spokojený? Jo! Jsi mu dal hned u té káry. Jo, tak. To je jako
Mange. 4K tray. 4K tray. Chillin. 4K. Tady. Tady se. Jones. Clip that. Můžu ten battle Může vrátit natáčí, mi ho? bro, já chci říkat N-word. Já jsem ho vyhodil na tom místě, jsou 2 dokonce, jo. Ne. Tak se vem, protože zafukuje Skybase. No ne, za chvilku, já chcípnu. Kde jsi? Na LSD. OK. Tak Ne, jak tady já budu ho hlídat rozbodám ze toho stola. čuráč. Ještě druhý. Jest, díky za pohlídání, bracho, to co? Já mám jenom tu defaultní zora nějakou Kde je ten šílenou. druhý? Hele, já tady hledám tu batožinu. Kde pak ona je? Tam, kde jsi umřel, chceš to označit? Jo, ale už tu Uprostřed tady té nějaký mám, místnosti? už tady No, nějaký ne, mám. asi. Ale spíš pravá otázka je, odkud po mě teď vystřelil? Ale už ho vidím. Tak ty jsi tuhej, ty čuránku. To je moje. Asi ne, Asi když kvůli němu. kamery. Kurva, fix. Ty sračko. Tak chytnem ho. Já ne. Já už ho jsem- chytnu. Já jsem lepší než tohle. Já mám navíc. Jdu si radši najít medkit. Period. Že tady můžu mazat. Si ho chytneš, tak mu vězíš vzkaz za mě. Jaký? OK. Že kvůli němu jsem, no... Víš co, ser na to radši. Jsme říkali. Není Tady ani někde. medkit. Já to našel v roce 2024. Tak já tam nějak za tebou snad doplazím, ok? Hele, já jdu na to podzemí. Oni jsou tady hnedka. No, No tak je pořešíme. no to jo. Oh, Chill, bro. už mi to udělali, když jedu v autě. Ty šoféru. Oh shit. Počkej bro, jenom on mě teda pořešil docela seriózně mě, takže bacha, radši bejte, bo bych to hrál bezpečně než nebezpečně. Jo. Trefil jsem ho 0krát. Mimochodem. To je úplně v klidu, víš co? Od kam se odpálil, víš to? To je na tu hru nenávidím. Má dobilý 25. Nice, cením. Dej mu. Je tam dole? Já ho vidím. Má do žlutých, nevím, co to znamená upřímně. Že jsi mu dal headshot. On se bojí se. Ještě ne, když jsem to udělal. Bejte ne, To bylo těsně. no nevadí. Ale mám málo, tak to je asi cylindr. A někam utíká. No to je dobře. Já totiž taky. Tak, teďka se napapám a pak si pro něj dojdu, vole. A pak leháro. A já to říkám furt. Na mě. Se valí nějaká karta kousek ode mě, to je celý. Není špatný vůbec. Oh shit, není tady? Oh shit, on tady je. Ještě jsem tady dal ty věci, to je docela dobrý, no. To na tebe udělal ten prank z internetu, jestli víš, kam ti teďka mířím. Ne. Tam mířím, že ti tam udělá tu krabici a už nikde nevylezeš. Ne. Už to je ono? Asi jo, co? Jo. No já umím přepovídat počasí. Naštěstí to, ale počkej, nejde to tím proletět tím fialovým? Jo, myslím, že jo. No tak jedeme, vidíš to? Neumí ani editovat. Oh. To je extrém. Dej mu Tady nesyk se. vylez.
Dělej vole, máš SXy, nemáš mrtko. Počkej, ale tohle je jiný, ne? Vem to Bugatti, to je napravo. A je rozbitý. Boza Fercen. Proč se chce hádat tady? Však jsme v zóně, bro. Třeba to je nějaký romantický. Hele, no, tam můžeš taky vzít batok a můžete být oba na batozích. Počkej. Kurva, a tohle je nefér, ale když mě trefí na takovou zasranou dálku, ne? Nezdá se vám, panstvo? On hackuje, já to vím. A já nevím, jestli to teď přežiju úplně. Mňam, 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 mňam. Nevypadá to pro mě dobře, ale mohlo by to být i horší. Tak ale on taky na tom není úplně dobře, ne? Chcípák ze strany. Když se někým zamyslíš. Viděl jsi, jak jsem mega rychle vytáhnul ten časopis a Ale tam máš ten batok, tady můžeš lítat, tam za tebou je ten batok, že můžeš Já klidně nechci lítat. A sorry. Já vím, že právě můžeš potom třeba i nemusíš chodit, můžeš hnedka to vzít. Já chci jenom zpátky svoje kámoše. Jo, to jsem já. Šlu to auto. Hele, Hele. kaktus. Tu můžeš se rozbít a ono kilo dá 30, takže to můžeš použít. Yes. Protože Tak budeš to teď mít mega udělám, se okolo mi přesně 60 zrovna jen. hodí. Co to bylo? Aha. Tohle jsem nějaký stalupák a s nějakým čumákem. Tak to nebude ke sledovat. No, ať to zkusí. Tak jo. Beru to zpátky z tady toho zdí. No nic, přijdou si pro mě nebo ne? To je teďka ta otázka, že jo? Nemuseli by. To záleží, jaký bude narozeninový stream. Ten bude jako když ho měl Ninja, úplně stejný, jenom baby kafe. Nový člověk. Ulopnul na lobíčko. Počkej, musíme, já chci něco najít. Hele, a tamhle, přesně zrovna jsem něco našel. Tenhle svět funguje fakt jako zvláštní. Je to sem, ty vole. Co? Ani nic, jenom takový vtip. Dobrý. Jsem se chvilku Mám si bál, jednu že- banda, omotám si ruku tady. Kolik máš materiálu? Obvazem. Máš dostatek? 300, 100, 300. Tady kolik Kolik máme? peněz si máš? Já hodně používám. Typně kolik mám já. 500, 500, 500. Jo, správně, tak za to ti nějaký dám. Děkuju, brácho. Hoď mi všechno, víš co zbyde? Nebo co? Teda sorry. No, asi tak. Driel, děkuju. Tak mám 333, 123 a 360. Něco takový. Jsi docela bohatý. No, nestěžuju si. Mě jeden kámoš teďka dal, takže já mám teď 500, 500, 500. Ne, to jsem já. Děkuju jsem 500. Já dělám pár kolektary. To je časopis plus 500, jestli znáte. Přes Hovno. Google. Zní sás. Ne, Erno ne. hajzl. Tak jako. Oh shit, kam mě to teleportlo? Ale do zóny. Skoč taky na hajzl. Já si vrčku jdu pěšky a vidím, kde seš. To zní jako nuda, ale jako děj, co chceš, víš co? Ten to ještě dál. Ty vole, mi se vůbec nestahuje tady ta kalba. Co ty, já tady sedím v domě. Hele, teď si tak už taky mluvím 500. Už mám Ale, skoro to 500 přeju. všude. to tady vystřelím do těch kaktusů, aby je neměl nikdo jiný. Muhahaha. To je moje mentalita trošku to. To jsem taky s něčím furt dělal. Tak jdem, no. Skoro full time. Ty nechceš jezdit? Nebo pojedeme jako No na chci, ale- takže v jednom. Ok. To budou pak mega zmatený, že jo? No on bídí.
Říkat, tady je Don Corleone. Hele, pojď, Čemu na tady to? jsou. Gang shit je dáváme. Počkej, nebo oni byli za námi? Jo, a to je jedno, nemusíme řešit, víš co. No, však, Jde mafie. však jo. Ale tady jsou ale ty kroky, tak jdeme rozmrdat, pojď. Kurva, pojď sem. Plopni back. Rozmrdej je. Ale ne, Já jsem nemusel šel v auto. tak já taky vystoupím. Já přišel v auto. Chill. Vzal Ne, auto. ale proč musí dodělávat, bro? Oh. Trko tak nahoře. Uvidíme, jak se mu líbí jemu kámošovi, když mu někdo zabíjí kamarády. Ale máš dokonce i nové boty do roboty. To je budo huby, já nejsem žádný transformer. OK. Já neříkal, jak se změnil, říkal, že tam máš. No. Víš. Víš, co můžeš udělat za livek? Můžeš se dát do takových těch železných krabic. A dát si ten štít. Sleduji, já jsem menis. Ale nikdo nemá nic k jídlu, ty vole. To je totální broubojárna. Já třeba mám. Hele, tak jdem za Soulja Bossem. Hele, jídlo. Ale tak já už asi nezvednu, jo, takže sorry. To já můžu se koukat na to, na No jako uvidíme, jak to tady vypadá, víš. nový. Ale můj kámoš tady, co to dělá? Já jsem nebyl na Tinderu teď. To víš, že jsi tam řešili tenhle business celou dobu? Co 1 sekundu spíš. Mě říkal Dominik teďka, tak co, kdy budeš mít Tinder? Já jsem říkal, co máš, vole. Ty boty by se teďka docela hodily, co? Já na ně No to tak přesně říkám. Nebo tam hnedka bylo to mi auto, takže nevím. Čo to, jak tady ty dva? Aha, to je debil. Oh shit. Slyšíš mě? No to jo. Hele, za tím stronem, za tím stronem. Ne, ale tam není živej, ne? Já tak to jsem Tady počul není ten živý. diamant. No. Ne, já ho nechtěl ani. Do piče, zasrané. Ten dělá víc zlo než dobro, to říkám upřímně. Facts. Ale co tenhle? Emma's Frost. Oh, pecka! Tenhle je dobrý. Ten neviditelný. Emma Frost. Ne, ten ti ukáže, kde jsou tvoji kámoši. A když si staneš Tinder a potom s nima dáš se s nima dohodneš, že se potkáte, tak tady ten medailon ti ukáže, kde jsou. A můžete se, hele, tady je V tom případě se tady nemusíme dohodnout, jenom můžu prostě přijít někam, třeba do obýváku. No, něco asi takového. To je dobrý. Ale tamhle můj kámoš. On si myslí asi, že Kurva, proč se mi to seká? Dej mu nějakou sniperkou. Ty ten velký štít ještě do kapsy a pak jdu. Do bílech, jak se říká u nás. Čum to je 1v1, tak já ho už odmrdám a je po něm. Hele. Hej, to je posránek. Teď je po něm, vole, co dělá? To je nejhorší pracovník. Oni jsou keři, já to vím. On nechce přijmout svoji smrt, ale. Ne, spíš tak není. mi to jedno, víš co, já ho pojebu. Nebo bych se může co nejdýle zkoušet to nechat vidět? vyhrávat, protože už máš jasný. Hele. Kurva! Oh shit, man. Viděl jsi to, co mu dělal, vole? Jo. To byla, ty vole, tomuhle říkám pořádná poslední hra. Kolik kilů? 5? Ty bylo docela slabota. Ale aspoň vládce lobby, víš co, korunka.
Yeah. Pardon, omlouvám se. No. Aino party like Diddy party. Tak čus, bro. Je čas Tak čau. Cože? Čus je čas vod. Čus. Jo, podívejme se na další Diddy party. Čáko bágo. Gej. I got a question for a dad. You have a question for me? Hand on the Bible. Okay. Dad, put your hand on the Bible, please. My hand's on the Bible. Is there a way we can tilt the camera down so they can see the Bible? Silky can put Oh, his no, hand it won't under work. it. It won't Hold work. it. Okay, ready? Yeah. When is the last time you hit a vape? June 23rd. Okay. My hand's on the Bible Proud of too. you. I swear to God, when I say I'm never smoking vape or nicotine products again, I made a promise to myself, and I publicly put it on blast for the sole purpose of if I ever do go back to vaping, I'm gonna look like a. Like I publicly, like Yeah. openly was like, yo,